Hrad Krupka byl založen Janem Lucemburským na ochranu města a Cínových dolů. Krásnou vyhlídku na české středohoří navštívil i slavný Johann Wolfgang Goethe. Na návrší nad Krupkou je křížová cesta, tvořená 14 kapličkami. Kristovo sousoší pochází z roku 1905. V dálce nás láká Milešovka a tam se vypravíme příště. Dnes nás čeká také pořádné stoupání. Cestou na hřeben Krušných hor musíme zdolat převýšení 550 metrů. Děvčatům jsem zatajil, že nahoru jezdí lanovka. Nejstarší a nejdelší v České republice. Tak holky, jedeme. Už jedeme bůh ví jakou dobu do kopce a my si prostě chceme odpočinout a jít pěšky. Jo. No, nakonec jsme všichni vyjeli až nahoru. Kdo ještě nebyl v Krušných horách, toho překvapí, že nahoře je téměř rovina. A v dálce opět vidíme kopce Českého středohoří. Pokračujeme na Komáří výšku. Na Fojtovické pláni často fouká, dnes je však bezvětří a horko jako v peci. V okolí je řada pozůstatků středověké těžby měděné a cínové rudy, haldy, pinky i ústí starých štol. V bufetu u restaurace si dáme úžasnou bílou klobásu. Servus. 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 Užijeme si krásnou vyhlídku a dobře vychlazené pivo. Od bývalé hornické kaple na Komáří výšce pokračujeme po Červené. Kousek jedeme po naučné stezce Přední Cínovec, která vede přes louku, kde dříve stála hornická ves. Ta ožívá v obrazech malíře Meissnera a textech Maxe Tandlera, cínoveckého rodáka, píšícího v místním nářečí. Und ist das Häuschen noch so klein und niedrig? A ať si je domeček malý a nízký, vratký, křivý a starý. A ať si je světnice ještě tak vlhká, půda tak ledová. Daheim ist daheim. Doma je doma. Přejedeme hlavní silnici vedoucí k hraničnímu přechodu Cínovec-Cinval. A dáme si porci sacharidů v golfovém klubu Krušnohorský dvůr. Kdo nás mine, žízní zhyne. Servus. Servus. Kromě lívanců s borůvkami a horkých malin se zmrzlinou a šlehačkou si tu můžete dát třeba jelení guláš, dančí hřbet v ořechové krustě, vídeňský telecí řízek a další lahůdky. Hranice v Cínovci byla stanovena už v roce 1459 a patří k nejstarším hraničním liniím v Evropě. No a my pokračujeme po Červené k horské chatě Vytiška. Budeme stoupat po cestě na kopec Pramenáč a pak nás čeká 5kilometrový sjezd k železniční stanici Dubí. Dnes projedeme jen nepatrnou část Krušných hor. Celý hřeben má totiž délku 130 kilometrů. Podíváme se sem ještě několikrát, ale mezi tím navštívíme České středohoří. Ještěd, ale taky konečně vyrazíme do ciziny. Teď musíme nahoru na hřeben. Cesta sice byla původně značená jako žlutý severní okruh, ale první kilometr prakticky neexistuje. Tahle cesta je totálně hrozná. Jo, mně se líbí. Cesta byla zřejmě zničena při kácení lesa, ale o kus dál je už dobrá a sjízdná, tedy místy.
Barevně tu jsou vyznačeny dubské vycházkové okruhy. Severní a Cínovecký. A kromě toho krátkého úseku nad nádražím jsou jak dělané pro horská kola. Stoupáme nahoru na hřebenovou sedmihurskou cestu. Ta je bohužel asfaltová, ale auta po ní naštěstí nejezdí. Ze sedmihůrské vyhlídky se otevírá pohled na České středohoří, Krušné hory a severočeskou Pánev. Povrchové doly hnědého uhlí naštěstí vidět nejsou. Teď nás čeká 4kilometrový sjezd po Modré, drsnějším terénem. Hurá! Na to jsme se těšili celý den. Těstoviny s masem. Naše oblíbené cyklojídlo. To voní. Občerstvili jsme se u bývalé štoly Preiselberg. A nyní pokračujeme v parádním sjezdu po přírodním single tracku. Celý den se nám podařilo vyhýbat se asfaltovým cyklostezkám, tedy kromě úvodního stoupání. A tenhle závěrečný downhill je za odměnu. Můžeme jet. A protože jsme v Krušných horách, navštívíme ještě štolu Svatý Martin. Už bez bicyklů. A příště bude České středohoří. Okruh pro borce. Ha! Vy určitě víte, že Krušné hory tvoří naši přirozenou severozápadní hranici a že je to pohoří bohaté na rudy a nerudy barevných kovů. Zvláště potom na cín a stříbro, v menší míře na kobalt, nikl a měď. Ha! Servus! Zdař Bůh!